z rodu nejstaršího elektrického vozu stál nadšený průkopník elektřiny a vynálezce František Křižík. Již v roce 1891 u příležitosti jubilejní výstavy v Praze předvedl na Letné první elektrickou tramvaj. Křižík se však nechtěl spokojit pouze s elektřinou v městské dopravě a usiloval o prosazení elektrického pohonu i na železnici. Když mu v roce 1893 ministerstvo železnic zamítlo žádost o udělení koncese na stavbu elektrické trati z Cerklova do Lipna, konal v roce 1899 na trati Nusle-Modřany a později Nusle-Trnová pokusy s elektrickým akumulátorovým vozem. Když se začalo uvažovat o železničním spojení Tábora s Bechyní, vypracoval Křižík návrh na trať s elektrickým provozem. Tento návrh se mu podařilo prosadit a dne 22. června 1903 začaly z Tábora do Bechyně jezdit dva elektrické vozy, k nímž v letech 1905 až 1908 přibyly další dva. Byly to první železniční elektrické vozy v tehdejším Rakousko-Uhersku. Vyrobili je Ringhoferovy závody na Smíchově, elektrickou výzbroj dodal František Křižík. Jako sběrače proudu byly původně na střeše vozů umístěny dvě liry. Nad kolejemi byly totiž původně zavěšeny dva trolejové vodiče. Rakouské úřady totiž nedovolili Křižíkovi použít tak vysoké stejnosměrné napětí, jaké konstrukce dráhy vyžadovala. Proto byla použita trojvodičová soustava, kdy mezi každým trolejovým vodičem a zemí bylo pouze 700 voltů, takže úřady byly spokojeny. Křižík ale měl mezi oběma trolejemi k dispozici napětí 1400 voltů, takže byl také spokojen. Jeden z těchto vozů, ten nejstarší, zůstal na Bechyňce v pravidelném provozu až do roku 1973. Podívejme se na historické záběry z posledního období pravidelného provozu, pořízené na úzký film. Thank you.
Ve 30. letech byla celá trať přestavěna škodovými závody na proudovou soustavu 1500 V s jedním trolejovým vodičem. Vozy dostaly novou elektrickou výzbroj s kontrolérem umístěným ve skříně pod vozem a mechanicky ovládaným klikou ze stanoviště. Jednomu stupni odpovídala 1,5 otáčka kliky. Po vyřazení z pravidelného provozu se vůz stal exponátem Národního technického muzea a používal se na jízdu historického vlaku při oslavách zahájení provozu na Bechynce, jako například na těchto archivních filmových záběrech z roku 1978. Bývá vůz používán v letním období k vedení tzv. Nostalgických vlaků. Za dalšími elektrickými vozy se podíváme na Vyšebrodskou elektrickou místní dráhu. Provoz na ní byl zahájen v roce 1911 a zajišťovaly ho původně 3 elektrické vozy, později označené M201-001-3. Vozovou část vyrobila vagonka František Ringhofer na Smíchově, elektrickou výzbroj, stejně jako veškeré elektrické zařízení dráhy, dodala firma Österreichische Siemens Schuckertwerke. Dvounápravové vozy měly 2 trakční motory a na každém stanovišti strojvedoucího 1 kontrolér tramvajového provedení. Vozy byly stejnosměrné proudové soustavy 1200 V. V roce
roce 1924 byl dodán čtvrtý vůz schodného provedení, jehož elektrickou výzbroj však dodala firma Českomoravská Kolbert. V 50. letech na této trati jezdil jeden nákladní a jeden osobní elektrický vůz, pocházející z tratě Salzburg-Berchtesgaden-Königssee. Vozy byly označeny EM200, 101 a 102 a vyrobila je v roce 1907 firma Mann. Elektrickou výzbroj dodala AEG. V letech 1953 a 1955 byly do vyššího Brodu dodány dva elektrické vozy řady EM411, které vznikly rekonstrukcí z motorových vozů s hydraulickým přenosem výkonu označených řadou M150-0, vyrobených firmou Westwagon Bautzen, do kterých byla dosazena elektrická výzbroj Škoda. Vozy byly vyřazeny v roce 1973. V našem putování za elektrickými vozy u někdejších ČSD se nyní podíváme na Slovensko. Zde, v Tatrách, byla v roce 1908 zahájena doprava na trati bývalých tatranských elektrických bicinálních drah s metrovým rozchodem. Nejstarší vůz, který se zachoval, je původní nákladní vůz z roku 1912, který dříve sloužil k dopravě pošty, později jako služební vůz. Nyní je upraven jako historický osobní vůz. Bylo to první dvounápravové vozidlo v Tatrách, které mělo motory řazeny do série a do paralelu. Nejstarší vozy na trati, ze kterých se však žádný nezachoval, byly dvounápravové osobní vozy z roku 1908, které byly vyrobeny původně na 650 V a v roce 1912 byly společně s celou tratí rekonstruovány na 1650 V. Nezachovaly se ani čtyřnápravové vozy z roku 1912, což byly nejstarší vozy se stykačovým řízením. Mechanickou část všech těchto nejstarších vozidel vyrobila maďarská firma Ganz, elektrickou část firma Siemens. V roce 1930 byl dodán jeden vůz, jehož vozovou část vyrobila vagonka Ringhof na Smíchově a elektrickou část, která byla kromě trakčních motorů shodná s rekonstruovanými vozy tratě Tábor-Bechyně, vyrobili Škodovy závody. V letech 1954 až 1956 dodala vagonka Tatra Smíchov a Škoda Plzeň pět elektrických vozů označených EMU 49002 až 6, které měly elektrickou výzbroj shodnou s vozy EM411 tratě Rybník-Livno. Z těchto vozů se zachovala pouze skříň vozu EMU 49005, která byla kdysi přestavěna na vůz k prohlídce trakčního vedení. V letech 1967 až 1970 dodalo ČKD Praha 18 třívozových osminápravových jednotek původního označení EMU 890, které zajišťují v současné době provoz na tatranské elektrické železnici. Jednotky mají stykačové řízení, spínání stykačů je prováděno pomocí kontroléru ovládaného elektrickým servomotorem. Rozjezd je automatický. Jednotky mají účinnou elektrodynamickou brzdu, která zajišťuje provozní brzdění. Kromě toho jsou vybaveny též vzduchovou průběžnou brzdou s nouzovou elektromagnetickou kolejnicovou brzdou. Thank you.
V roce 1970 byla uvedena do provozu elektrická ozubnicová dráha ze Štrby na Štrbské Pleso, jejíž trasa vede z větší části po tělese původní parní ozubnicové dráhy z roku 1896, která byla zrušena v roce 1932. Na trati metrového rozchodu jezdí tři dvouvozové jednotky, složené z hnacího vozu a vozu řídícího. Vozy jsou podvozkové, čtyřnápravové, v každém podvozku je jedna ozubnicová náprava. Jednotky mohou jezdit pouze na ozubnici. Jejich vozovou část vyrobila švýcarská lokomotivka a strojírna ve Winterthuru, elektrickou část firma Braun Boveri v Bádenu. Nyní se nacházíme na trati Trenčanská teplá Trenčanské Teplice. Na níž je rozchod 760 mm. Dnes zde zajišťují dopravu tři jednotky skládající se z hnacího a řídícího vozu. Vraťme se však na samý začátek. V roce 1909 zahájila společnost Teplá Trenčansko-Teplická elektrická železnice dopravu na 6 kilometrů dlouhé trati třemi vozy vyrobenými vagonkou v děru. Vozy značně připomínaly staré tramvajové vozy, byly však určeny na napětí 750 V. A v roce 1911 k nim přibyl ještě jeden nákladní vůz. V roce 1951 byly na trať dodány tři čtyřnápravové elektrické vozy vyrobené ve Studence. Elektrickou výzbroj dodalo ČKD. Byly to na tehdejší dobu moderní vozy se vzduchově ovládaným hlavním kontrolérem. Původní elektrická výzbroj u těchto vozů byla na 950 V. V roce 1973 byl po střetnutí se silničním vozidlem zrušen jeden z nich, EMU 46001. Technický stav dvou zbývajících vozů se postupně zhoršoval. Obrat nastal až v roce 1983,
kdy dopravní podnik města Ostravy provedl rekonstrukci vozu EMU 46003, který byl přeznačen na EMU 46001 podle nového označení 411901. Tento vůz býval zprvu v provozu společně s EMU 46002 v původním provedení. V roce 1987 byl lokomotivním depem Průdky přestavěn jeden přípojný vůz na hnací vůz 411903 a v roce 1988 byla dokončena rekonstrukce vozu 411902. V následujících letech byly dva přípojné vozy přestavěny na řídící vozy 911, 901 a 2. Vznikly tak dvouvozové elektrické jednotky, které nemusí v koncových stanicích provádět žádný posun. Elektrická výzbroj rekonstruovaných vozidel je určena na napětí 600 V. Proto byla jeho hodnota v troleji z původních 950 V patřičně snížena. Nyní se dostáváme k hlavním tratím. V roce 1960 vyrobila tehdejší vagonka Tatra Studénka prototypy elektrických jednotek, jejichž elektrickou výzbroj dodala Škoda Plzeň. Po zkušenostech s nimi byly vyrobeny v letech 1964 až 68 jednotky EM 475-1 a v letech 1972 až 73 jednotky EM 475-2. Výroba jejich elektrické výzbroje však byla předána do podniku MES Vsetín. Pořičané u nás vyště třetího zastavilo opožděný osobní vlak do Prahy Masarykova nádraží. Nejbližší přípoj, změrný bůr, 14 hodin 23 minut. Pořičané.
době svého vzniku byly jednotky nynější řady 451 dodávány do tehdejších lokomotivních řep Praha Střed, Bohumín a Košice. Nyní jsou všechny tyto jednotky soustředěny v DKV Praha, pracovišti OMJ. Toto depo také dříve jednotkami zajišťovalo příměstskou dopravu okolo Hradce Králové, ta však z důvodu nedostatečného počtu jednotek musela být nahrazena klasickými soupravami. Tyto jednotky byly původně čtyřvozové se dvěma hnacími a dvěma vloženými vozy. V hnacím voze jsou čtyři tlapové trakční motory s vlastním chlazením, trvale spojené do série. Při rozjezdu se nejprve spojí do série všech 8 trakčních motorů obou hnacích vozů, při přeřazení na paralelní spojení se oba vozy spojí paralelně. Regulace je odporová, stupně jsou spínány kontrolérem poháněným pneumatickým motorem. Kontrolér má tu zvláštnost, že se otáčí pouze jedním směrem. Při přeřazení řídícího kontroléru do nuly se rozpojí trakční obvod přepnutím spínače jízda-brzda a kontrolér pak naprázdno dokrokuje kolem dokola až do nuly. Pod kontrolérem umístěné průchodkové transduktory jsou použity v obvodech automatického řízení rozjezdu. K jejich napájení je nutné střídavé napětí 3×220-380 V, které je na jednotkách vyráběno motorgenerátory. Jednotky jsou vybaveny též třístupňovou elektrodynamickou odporovou brzdou. Třetí stupeň se sepne samočinně, je-li zařazen druhý stupeň a rychlost poklesla pod 70 km za hodinu.
Pro rychlou příměstskou dopravu jsou jednotky konstruovány pro rychlý rozjezd a rychlé brzdění. Pobyt ve stanicích a zastávkách urychluje úrovňové nastupování a vystupování cestujících. Tyto jednotky vlastně byly už v 60. letech tím, čemu se dnes říká nízkopodlažní vozidlo. Dvě čtyřvozové jednotky se v provozu běžně spojují do dvojic, které jsou ovládány mnohočlenným řízením z jednoho stanoviště. Jednotky jsou na čelech vybaveny automatickým spřáhlem Scharfenberg. Z důvodu nedostatečného počtu hnacích vozů však jsou některé jednotky sestaveny jako šestivozové se čtyřmi vloženými vozy a nasazovány na trať Praha-Berouk. Naproti tomu zase některé jednotky jsou sestaveny jako třívozové s jedním vloženým vozem. Thank you.
V roce 1966 byly ve vagonce Studenka vyrobeny dva prototypy třívozových elektrických jednotek řady SM487-0 pro střídavou trakční proudovou soustavu 25 kV 50 Hz. V sériovém provedení byly tyto jednotky pětivozové označené SM488-0, nyní řada 560. Se stejnou vozovou skříní byly v roce 1971 vyrobeny dva prototypy elektrických jednotek určených pro stejnosměrnou trakční proudovou soustavu 3000 V. Sériové provedení těchto jednotek bylo vyráběno v letech 1974 až 78. Vozová skříň však není řešena pro úrovňové nastupování a vystupování. Jednotky mají dva hnací vozy, původně označené EM488-0, nyní řada 460. Jejich čtyři tlapové trakční motory jsou opět řazeny do série. U těchto jednotek se však neprovádí řazení obou hnacích vozů do série a do paralelu, jako u jednotek 451 a 452. Dveře jsou běžného konstrukčního uspořádání, jako u normálních železničních vozů. Jejich ovládání je však pneumatické. Rozjezd je opět automatický. Regulace jízdy je odporová, spínání jízdních stupňů je provedeno kontrolérem umístěným pod podlahou vozu. Rozjezdové odporníky jsou na střeše a jsou chlazeny ventilátorem. DKV Ústí nad Labem těmito jednotkami zajišťuje například dopravu osobních vlaků mezi Ústím nad Labem a Kralupy nad Vltavou. V Kralupech tyto jednotky navazují na pražské jednotky řady 451. Naše nejnovější elektrické jednotky jsou dva prototypy pětivozových jednotek označených řadou 470. Jsou určeny pro stejnosměrnou proudovou soustavu o napětí 3000 V a provozuje je DKV Praha. Skládají se ze dvou hnacích vozů a tří patrových vozů vložených. V
hnacím voze jsou čtyři sériové trakční motory napájené z pulzních měničů. Stejně jako u nejnovějších lokomotiv jsou pomocné pohony napájeny z měniče Unipuls. Z meziobvodu je napájen dobíječ baterie 48 V. Řídící elektronické obvody jsou napájeny z centrálního zdroje stabilizovaným napětím 115 V 400 Hz. Jednotky mají opět úrovňové nastupování a vystupování cestujících. Na těchto vozidlech zkouší výzkumný ústav železniční v úseku Praha-Kolín takzvané cílové brzdění. Jde vlastně o počítač, který samočinně ovládá jízdu, včetně zastavování ve stanicích a zastávkách. Jednotky řady 470 však sériově vyráběny nebudou. Protože ale České dráhy potřebují nahradit dosluhující jednotky řady 451 a 452, jsou v současné době vyvíjeny nové elektrické jednotky, které by byly schopny zajistit kvalitní příměstskou dopravu v okolí velkých měst.